vítečko, přátelé. Připravil jsem nové krátké video, kde bych se chtěl podělit o nějaké zkušenosti, co jsem zjistil o nahrávacím programu Reaper. Tady na té stránce vlastně koukněte na adresu reaper.fm, download PHP. Si můžete stáhnout na zkoušku Windowsáckou, Linuxáckou, Macovskou verzi. Zkrátka dobře, dát si download pro Windowsáky, instalexe uložit do stažených souborů, potom v podstatě provedete instalaci, plnou instalaci, dáte OK, program se nainstaluje, rozbalí, měl by vám vzniknout ikonka na ploše, to znamená, že tady ta první stránka je jasná. Teď se podíváme, jak vypadá ikonka na ploše. Tady už je nainstalovaný program s jednou free, zdarma šablonou. Tadyhle vlastně máme nainstalovaný program Reaper. Takhle vypadá jeho okno. Je to pěkný, přehledný. Barevně si můžeme rozlišit jednotlivé traky. Ale ještě než si pustíme tady tu ukázku, kterou jsem získal z internetu, tak bych vám chtěl ukázat, pokud jsem stáhnul šablonu. To je důležitý. Na této stránce youtubera Auskumy jsem objevil tuto free šablonu, kterou vlastně si stáhnete na tomto odkazu z Google Driveu. Ano. Všechny tyhle soubory, co jsou tady vidět, jsou důležitý a my provedeme v podstatě stažení celého toho balíčku tím, že označím všechny a dám stáhnout. Soubory se zazipujou a stáhneme je do složky, kterou si buď připravíme, nebo přímo už nám to vytvoří složku, to si teďka nepamatuju. Každopádně přichází tady vlastně tenhle ten zip, jo. Já si ho tady plesknu do stažených souborů a pak s tím můžeme pracovat dál. Buď po rozipování vznikne složka, v které budou tyhle ty soubory, co vidíte zde, anebo si budete muset napřed vytvořit složku a do ní nakopírovat ty soubory. Ale já mám pocit, že už rovnou složka vznikne, jo. Takže takhle si uděláme to, že si stáhneme šablonu a pokračujeme dál. Děkujeme Auskumy za vypůjčenou šablonku. Tady je stránka, kde jsme to nainstalovali program. Zavírám a jsem v otevřeném programu Reaper. Ten jsem si koupil, protože není drahý, stojí 60 doláčů s DPHčkem, já nevím, o kousek výš. Tak, program. Projdeme si od zhora. File, položka v menu, new project, save project. Takhle se v rychlosti podívejte, jak to vypadá. Pod editem jsou klasický copy, cut a další věci. View, zapnout, vypnout různý menu, položky. V insertech jsou, že si můžeme vložit soubory, jak audio, tak dokonce i video to umí, ale s omezeníma. Tak, zapínání různých regionů, značek, tempo, nastavení, multiple tracky, insert new track, takže pozor, nový track, buď teda univerzální, který, anebo můžeme definovat, že by to mohl být MIDI track, anebo by to mohl být virtuální instrument track, jo. Tak, v optionech se nastaví v preferencích především, co je nejdůležitější tady v podstatě, audio device. Já tady teďka mám nastavenou Direct Sound audio systém, protože softwarem, kterým nahrávám celý tohleto video, jsem nebyl schopný nahrávat zvuk, když jsem měl zaplný ASIO driver, takže Reaper je výborný, že umí pracovat i s jednoduššíma prostě zvukovýma systémama. Nemusí to být přímo ASIO driver k vaší dokonalé zvukové kartě. Jo.
A jestli zapneme 24 bitů a tak dále, jinak já bych tady vlastně zapínal ten ASIO driver tímto, jo. Nechám jak jest. A další položky si tady už prozkoumáte. Tady jsou VST pluginy, další a další věci. Takže jdeme dál v optionech. Jsme říkali, že máme ty preference, akce, nápověda a tak dále. Tak a teďka, já si tady hodně zeslabím tuto šablonku, kde vidíme, že je jedna velká grupa, to znamená stereo out mix, jako pojmenovaný track, kde máme pod tlačítkem zapnuté tyto pluginy, které jsou součástí Ripperu. Já jsem si tady nainstaloval Ozona na masterování, ale víceméně všechny tyhle ty pluginy, které jsou tady v té výstupní stereo mix v stopě, tak fungují výborně. Jenom byste měli představit, co tam je teďka zapnutý. Potom tady máme jeden velký track, jeden bus, který se jmenuje bicí. Drumbus. Já v něm mám, protože to je MIDI stopa, tak v něm mám v podstatě pod tlačítkem FX nainstalovaný EZ Drummer. Jo. Bicí automat, kde se prostě dají vkládat jednotlivý tracky, různý groovy a další věci. A teď ho tady využívám jako přehrávač MIDI, přehrávač bicích zvuku. Jo. To je tohle. Tohle, jo. Byl tam původně nějaký free bicí automat, který přehrává tuto stopu. Takhle jsou tady naťukaný jednotlivý nástroje, znamená kopák, rytmičák, činely a další věci. Tenhle ten track vlastně jako MIDI stopu si můžete někde koupit nebo stáhnout, a nebo když používáte EZ Drummer, tak vlastně můžete využívat ty vymyšlené krásné groovy, které jsou tam pro různý styly, rockový, metalový, všechny vlastně možný využívat, a tam si poskládáte bicí stopu. Takže to je vlastně ten drum bass, kde ještě potom vidíte nastavení kompresorů, equalizerů, exciter, limiter a další věci, které vám vytváří ten zvuk. No a teďka dál pokračujeme basovým busem, skupinou, kde vlastně máme rozdělený jednotlivý pluginy a efekty. Většinou jsou to frička nebo přímo z Ripperu, pozor, pluginy výborný, kde vlastně se můžeme podívat, je to tady. Tady je speciálně jeden efekt, který není součástí té šablony. Potom tady máme další část, basový track, a celá skupina je zamíchaná vlastně nějakým kompresorem. Levá, pravá kytara se nahrává úplně doleva, doprava, a společná stopa, která vlastně řídí společný pluginy, tak tady třeba vidíme zdarma plugin Nadir, z Nadiru, který vlastně si stáhnete na webu, tak je to vlastně IR simulátor reprobeden, a tady je ještě k tomu emisary simulace aparátu lampovýho. Jo. Nadir, SL Tones, emisary, tady vlastně vidíme ty nainstalovaný Nadir, kde vlastně si nastavíme k tomu aparátu emisary, si nastavíme reproboxy, simulace reproboxu. Tak, jdeme dál. Já už to teďka pustím prostě. Tadyhle máme levou pravou kytaru. S tím, že vždycky, když klikneme na nějaký ten track, tak vidíme, co pod ním se skrývá. Nahrávka čistý kytary, která je oefektovaná potom tyhle těma pluginama vlevo. Jo. Tak, a já z tohohle teďka vyskočím jak. Jo. Tímto. A jdeme na to, hele, jdeme to pustit. Dáme to od začátku a jedem. Je pěkný na tom Ripperu, že vlastně přidáváme jednotlivý tracky.
pravý tlačítko, přidat nutrák, multiprotrák nebo webivární instrument trák, tak nám dole ten mixer vždycky přiroste nová a nová větrka, nová část. Barevně si to můžeme všechno rozlišit, tadyhle vlastně první fader je vlastně ta výstupní stereo masterová stopa, tady je mix, vlastně zde, mix, bass, to znamená, tak, když se podíváme, tady jsou ty jednotý FXka, tady žádný vlastně na tom masterovacím tracku není nic, ale na mix tracku zde, když kliknu, tak tady vidíme, co v tuto chvíli běží. To je vlastně jako masterovací plugin. A tady jsou jednotlivé stopy bicí. Zase se můžeme podívat, že tady klíče vlastně ty midi notičky, které byly tady jedna, nám klíče as a drummer. Jo, to je tady vlastně ten software, který je placený samozřejmě, ale dá se nahradit nějakým zvíčkem, aby přehrával notičky. Tak, kytary, basy, když se podíváme na stopu basy, tak tady vlastně už je nahraná jako normálně, jsou to bavky, že jo? To znamená nahrávka konkrétního zvuku, konkrétní kytary, aby efektovaná je vždycky tady nějakým tím FXkem, anebo už ji tam nahráváme rovnou z nějakého mulťáku nebo z kemperu. Snímáme mikrofonem a tak dále a tak dále. No tak to by bylo asi zatím tak v rychlosti všechno. Jak se zapne nahrávání, jasný, musíme být na začátku. Zapneme si metronomička, stopu, kterou budeme nahrávat, tak přidáme nový track. Hej, zmáčkneme to tlačítko. Nahrávám se sám sebe. No a to je asi všechno. Taký první rychlý seznámení s programem. Zapnout rekord zde.